Klasik uvádí. Létáme synchronně. Pátý stupeň bezpečnosti. Rozumím, váš další kontakt je na 0430 na stanici Melbourne. Pak už budete doma. Rozumím, jdeme do toho naplno. Tvrdě a naplno. Tvrdě a naplno, kapitáne. Thank you.
doktorem Leonem. Je tamhle. Díky. Mohu vám nějak pomoci? Ano. Co se stalo tomu muži? Smím se zeptat, kdo jste? Jsem Lauren Mercerová. Přijela jsem za doktorem Leonem. Nevíte, kde je? Já jsem Samuel Leon. Má společnice Suzana Gabrielová. Tam ten člověk trpí stálým nekrotickým ochrnutím. Zatím to neumíme léčit. Promiňte, doktore, jdu pozdě. Zdravím vás. Vy jste určitě Lauren Mercerová. Lev Valentine. Konečně vás poznávám. Prý potřebujete pilota, aby vás odvezl někam na Celestis. Přesně tak. Ta oblast je problematické teritorium. No, vedl jsem dost expedicí do Jižního Pacifiku. Obávám se přistání, je tam stará japonská runway z druhé světové války. Léta tam žádné letadlo nepřistálo. Je to trochu z ruky. Jak se odtamtud dostal ten nemocný? Lodí. Myslíte, že byste mohla přistát na pobřeží? Dělám to pořád, ale jestli se bojíte... Bojím, ne. To vůbec ne. Tak jaká má být ta vaše expedice? Lékařská. Toho domorodce přivedl jeden misionář. Prý hodně lidí z kmene Touboje umírá. Touboj? Bude naším průvodcem. A spolu s lékařskou misí bychom samozřejmě rádi identifikovali a izolovali toho bacilonosiče, jakmile zjistíme, jakou hrozbu představuje. V angličtině? Zjistíme přesně, co ho kouslo. Kouslo? Ano, kouslo. Asi pavouk. Touboj to neví jistě. Potřebujete něco? Ne. Připravte si věci a zítra v 8 odlétáme. Výborně. Haló, hledáte něco? Našel jsem tento nádherný druh pavouka. Mohlo by to být jedovaté, odložte to. Ale ovšem, všichni pavouci mají jet, samozřejmě. Chápejte, arachnidové žerou svou kořist, takže jí stříknou smrtící faktor, neurotoxin nebo oboje. A když je kořist ochromena, pokryjí ji trávícími enzymy a sají to, z čeho jim v žaludku vznikne biomasa. To je víc, než jsem potřebovala vědět. Odložte to. Moje kniha o arachnidech. Oh, Henry Capri. Nechte si ji. Ne, nesnáším pavouky. To každý. Podle mojí teorie v nich instinktivně poznáváme nemilosrdně dokonalé predátory a podvědomě se jich bojíme, ale je neškodný. Vy máte asi vážně rád. Rozumím jim. Já na něj jenom šlapu. Chtějí jenom to, co my. Jídlo, bydlení, no a... partnera k rozmnožování druhů. Zdravím vás. Dobré ráno, doktore. S doktorem Caprim už jste se poznal. To ano. Je to náš entomolog. Už žádné pavouky, promiňte, proboha. Ale ten pavouk nikomu do mého letadla nezdělá. Prosím, Capri, ne. Jak se daří vašemu pacientovi, doktore? Zemřel dnes ráno na těžký plicní edem. Doslova se utopil ve své vlastní plazmě. Doktore? Díky. Poslal jsem vzorky jeho tkáně do krajského obraného výboru. Dobré ráno všem, zdravím vás. Mercerová? Dobré ráno. To jsou mý asistenti, Bear a Pablo Reyes. Těší mě. Které je naše letadlo? Je to tamhleto. To je ono? Ano. Bere, nalož to. Tak jdeme.
Když se ničeho nebojíte, tak mi řekněte, proč máme sebou tolik zbraní, že bychom mohli zlikvidovat celou zem. To je jedno. Čím víc zbraní, tím se cítím bezpečněji. Prostě říká se, že jsou všeobecně známí tím, že přenášejí viry a mikroby. Já však velice pochybuji, že by pavouci přenášeli masožravé viry. To je absolutní nesmysl, to nemůže být pravda. Já tomu prostě nevěřím. Je v dobrém stavu. Co? To letadlo je v dobrém stavu. Učil jsem se na staré Kraxně. Otec létal a prášil pole v okolí Fresna. Vy jste lítal u mariňáku? Jak jste to poznala? No, vy a Bér na to vypadáte. Ano, máte pravdu. Námořnictvu věrní až do smrti. Hurra! Tak proč neřídíte letadlo vy sám? Vím, že znáte Jižní Pacifik. Dovezete nás v pořádku zpátky. To je zvláštní, když uvážíte, že se neznáme a jsem tady poprvé. Nejrychlejší stíhací námořní pilotka náhle před 8 měsíci rezignovala. Teď létáte čártry do Jižního Pacifiku. Ověřil jsem si to. Proč jste rezignovala? No dejme tomu, že třeba něco hledám. Jo. To hledáme všichni. Podívejte, nemám zájem o kamarádství, o žádný vztah ani o žádný sex. Čistě profesionálně. Co? Platí? Promiňte, ale chci, aby bylo jasno. Mestrová, ovládejte se. Jo. Jako bys tady kolem nečmuchal, ty frajírku. A tam seděly dvě holky, které byly úplně nahý. Vážně? Jo. Tohle je náš ostrov, vážení. Obletím to ještě jednou a podívám se, kde přistanem. Do pytle. Co se s tím děje? Nevím, zhaslo to. Tak to nastartujte. Nejde to, připoutejte se všichni a držte se. Přejdeme ručně na hydrauliku. Ručně? Jo. Nastavte přistávací klapky každých 5 sekund o 10% a hlaste to. Všichni se připoutejte, čeká nás divoká jízda. Přistávací klapky na 10%. Držte se, plachtíme! Klapky na 20%. Umíte se modlit? Klapky na 30%. Klapky na 40%. Klapky naplno! Hezký let, Mercerová. Hezké modlení. Tady je Alfa 6, tady je Alfa 6, ozvěte se. Opakuj, ozvěte se, prosím. Tady je Alfa 6, tady je Alfa 6, přepínám. Opakuj, tady je Alfa 6, tady je Alfa 6, ozvěte se, prosím. Tak. Konec. Opakuj, tady je Alfa 6, tady je Alfa 6. Tak co? Jak to vypadá, Mercerová? No, motor je v naprostém pořádku. Vážně? Tak proč vynechal? Nemám tušení, ale už se nikam nedostaneme. To je dost jasné.
Ber zkouší vysílačku. Satelitní telefon nefunguje, jako by to působilo nějaké přírodní magnetické rušení. Já jenom děkuji Bohu, že jsme naživo. Ale Bůh to letadlo neřídil, Suzy, to jsem byla já. Celá expedice je kvůli vám ve velkém nebezpečí, slečno Mercerová. Zachovejte alespoň jistou dávku slušnosti vůči mé kolegyni. Dobře. Pane Valentine, až to doděláme, svolám strategickou poradu. Uvidíme, co se dá v této situaci podniknout. Ano. Capri? Reyes, jsi neviděl si Capriho? Neviděl, pane. Podíval by se po něm? Ano. Vemte si něco na sebe. Protože zdejší moskyti šíří encefalitidu. Vážně? Ano. Užívám vitamin B. Ten odpuzuje hmyz přirozenou cestou. Já nic nedělám uměle, slečno. Jasný? Ha? Můj bože. Doktore Capri? Ne! Ne! Tak dost! Tak dost! Co se tam děje? Jste v pořádku, hned se vrátíme. Doktore, co to sakra bylo? To už se teď nedozvíme. Pojďte, doktore. Pojďte. Nejsem žádné malé dítě. Promiňte, doktore, ale je porada, jasný? Musím si sebrat svoje věci. Dobře. Pojďte. Opatrně. Pojďte. Bezvadný. Jo, ještě. Takže, já doporučuji tohle. Pokusíme se navázat radiové spojení. Mercerová zkontrolovala letadlo, myslí si, že motory jsou funkční a s trochou štěstí můžeme odstartovat. Obávám se, že zatím jsme neměli štěstí ani na letadlo, ani na slečnu Mercerovou. Ne? No a když já odsud nedostanu letadlo, ne, tak... Ne, promiňte. Jsme tady, abychom poskytli lékařskou pomoc a abychom přišli na to, co zabíjí. A přesně to my uděláme. Až se dostaneme do vesnice, můžeme diskutovat o tom, jak postupovat dál. Myslím, že to není dobrý nápad. Pane Valentine, stále velím této výpravě. Upřímně řečeno, raději bych se chopil šance tam v lese. Veškeré elektrické zařízení přestalo fungovat, včetně letadla. Byl jsem v kokpitu, jen díky ní jste naživu. Hned ráno rozbijeme tábor. Beren, máš první hlídku. No. Reyes, si za 4 hodiny ho vystřídáš. Ano, pane. Ne.
To je tekutý dusík, pane Reyes. Kdybyste se ho náhodou napil, pěkně vám to zmrazí jícen a potom se ve vás vytvoří plyn, nafouknete se jako přefouknutý balon a vybouchnete. Hej, hej, hej! Kde jsi to sebral? Rozumíš mi? Kde jsi to vzal? Tam vevnitř. Tam to bylo. Tady na ostrově? Tam to bylo. Mercerová. Co? Rozmyslete si to. Pojďte zítra s námi. Neměla byste tu zůstávat sama. Dejte mi pokoj, nejsem malé dítě. Dobře. Ale vlastně už jsem si to rozmyslela. Dobře. Tak se uvidíme zítra. Dobrou noc. Opakuji, tady je Alfa 6, tady je Alfa 6, ozvěte se prosím, přepínám, opakuji, tady je Alfa... Ozval se někdo? Ne, pane. Opakuji, tady je Alfa 6, tady je Alfa 6. Poslyšte, nebral bych si to, co říká Leon, moc do hlavy, je ve velkém stresu. A jaký je vlastně Susan příběh? Byla jeho studentkou a teď je jeho asistentkou. Ano, co by neudělala pro titul magistra? Mimochodem, žila jsem 3 roky v brazilských tropických dešťových lesích. Třídila jsem virové činitele 3. stupně. Byla jsem 5 měsíců v Kikvitu v Zaire. Pátrala jsem po původu viru Ebola. Tam jsem poznala Samuela. Dokážu přežít v džungli jenom s nožem. Zastřelit všechno, co mi přijde pod ruce. A mám hnědý pás v taekwondo. Ohromné. Já jenom řídím letadla. Ani jak zvlášť, dobře. Ještě něco? Ano. Dělám skvělý guláš z pitlíku. A umím si lecos domyslet podle těch černých pupínků, co máte na nos. Oh. Celý životopis. Takže vyrážíme. Vezměte si věci a jdem. Čingádo! Od toho stromu! Svatá matko! Bože, to je Čingádo! Jidál! Co to je? Reyesi, co se děje? To je Čingádo de Brazo! Ukaž mi to. Počkat! To jsou klišťata. Když je nevyjmete správně, zůstane jejich jed pod kůží a uvolní neurotoxiny. No tak, okamžitě mi to vyndejte! Měl jste se natřít proti hmyzu. Proboha, podívejte se na to! Mimořádná velikost. Ostatně, mohl by to být nový druh. Jestli nebudete držet hubu, tak vás zabiju! Jasný? Jasný, chlape? Moment, odlož tu zbraně. Klid, kamaráde, jen klid, klid, nadechni. Odlož ji! Podívej se na mě, podívej se na mě, proboha. Dej tu zbraň dolů, dej ji dolů. Hodnej kluk, hodnej, dej ji dolů. Výborně, jenom klid, jenom klídek, výborně. Vyndám mu je, pojďte. V pořádku. Susan, buďte opatrná. Musíme zachovat vzorky těch klíšťat. Zaplať pán Bůh. Jak se cítíte? Jo, je mi fajn. To je tím horkem. Poslouchejte mě všichni. Dáme si tady pauzu. Sundejte zavazadla a odpočiňte si. Mercerová. Ber, prozkoumejte to tady 5 na 5. Ano, pane. Susan, opatrně s vodou. Musím mu to umít. No, taky zkuste použít co nejméně.
Mercerová? Mercerová, no tak. Mercerová! O, Mercerová, promiňte, jsou tady klíšťata, dávejte pozor. Podívejte se, jsem vděčná za vaší starost, ale nejsem v džungli poprvé. Umím se o sebe postarat. Do pytle. Mercerová! Jste v pořádku? Jo, jenom jsem zapadla. To není legrace. Ne, to není. To je velký ostrov. Pěkně jste zapadla. Podívejte se. Co? Tohle je v té díře. Zdá se mi, že tady něco je. Tak, abyste to nenaštvala. Co? Pojďte, vytáhnu vás. Vytáhněte mě. Do pytle, okamžitě mě vytáhněte. Vytáhněte mě. Vytáhněte mě, kluci. Rychle. Jak je vám? Už líp. Vážně? Ano. Uvízli jsme. Tak jo. Dolů. Pardon. Je to jak pavoučí vákno. Ještě tam máte botu? Jo, já vím. Vykašlete se na to. Nemůžete jít džunglí v jedné botě. Podívejte. Vidíte to? Co to mohlo udělat? Co se děje? Co se stalo? Pomozte mi. Pomozte mi, musím mu dát sedativum. Klid, jenom klid. Tak, klid. Co se to s ním děje? Tiše. Suzan, co se stalo? Pokoušeli jsme se mu vyndat ta klišťata, ale zavrtala si ještě hlouběji. To není možný, to klišťata nedělají. No to není možný. Ten muž má velké problémy, vyndejte mu ta klišťata. Dostane se z toho. Z chirurgického hlediska tady hrozí sepse. A když se znovu pokusíme vyndat je násilím, pravděpodobně zničí něco uvnitř těla. Ublíží mu nějak, když je tam necháme? No, roztoči by se měli pustit, jakmile jsou nasátí krví, ale... Jak se pustí? Má je přece pod kůží, pro boha. Já nevím, to nevím. No tak kapry, vy jste odborník přes pavoukovce. Vzmužte se, chlapé! Já nevím. Opravdu nevím. Nikdy jsem o ničem takovém neslyšel. Já nevím! Doktorem,
Proč se tak chováte, doktore? Nevidíte snad, že toho člověka to mrzí? Jenom klid, hochu. To bude dobrý. Musí to být dobrý. Všichni mu musíme pomoct. Bere? Namaž ho. Kam zase ten Capri odešel? S tím chlapem začínají být potíže. Skočím pro něj. Tak jak je? Někdy nevím, jak odpovědět. To se stává nám všem, Henry. Vypadají jako klíšťata. Ale něco není v pořádku. Jo, já vím. Četla jsem o klíšťatech ve vaší knize. Já teď bez ní nikam nejdu. Postříkám vás repelentem. Zakryjte si obličej. Víte, vzpomínám si, když jsem poprvé letěla sama F-14. Tolik jsem se bála, že jsem to málem zapíchla do země. Chtěli mě vyhodit. Ale tam pořád. Potřebujem, abyste se na něco podíval. Jak zní verdikt? Myslíte, že je to pavučina? Vypadá to tak. Nesmysl. Ta jáma je moc velká. To je pravda. Tak velký pavouk nemůže existovat. Jeho orgány by byly zničeny tíhou zemské přitažlivosti. Třeba je jednodušší vysvětlení. Jaké? Japonci přece všude kopali tunely. Možná, že je to některý z těch tunelů a pár pavouků ho pokrylo pavučinami. No, to je určitě možná teorie. A co mi tedy stáhlo tu botu? Co je to, Capri? Ti se normálně vyskytují v jeskyni, tedy je to pokoutník. Ale zdá se, že je to jeho mutace. Jaká mutace? Doktore Leone, pojďte raději tudy. Kde jsou? Možná, že se přesunuli na pobřeží. Cítí tady smrt. Wakra kačučo.
Sakra, co to dávají do těch šipek? Kruci. Většinou to bývá pavoučí jed. Jaký druh pavouka? Pravděpodobně používají jed z černé vdovy. Neurotoxín zastaví ptačí srdce během vteřiny. Je smrtelný i pro ostatní pavouky. Takže jak to vypadá? Páni, to je úžasné. Podívejte se, doktore. Tento druh nemá trávicí ústrojí. Vůbec nechápu, jak může trávit svou kořist. A co je tohle za strukturu? Vypadá jako kostra. To je taky neskutečný. Nic s vnější kostrou nemá zároveň vnitřní kostru. Příroda by nikdy nebyla tak nestydatě rozdávačná. Chápete? O takových mutantech neexistují ještě žádné záznamy. Suzán, nemohla by si s ním něco udělat? Ano, doktore. Ten nemocný člověk vás obtěžuje, doktore? Vy mě obtěžujete, slečno. Jsem unavený z vašeho chování. Jak vidíte, nikdo tu není. Tato mise skončila. Tak co kdybyste se vrátila a spravila letadlo, abychom odletěli? Tak si promluvíme. Mercerová. Mercerová, počkejte. Jsem v pohodě, jdu se jen do džungle trochu. Zachovejte klid, prosím. Co se tak díváte? Já vím. Žádné kamarádství, žádný vztah, nic. Prostě nic. Ale zůstaňte tady, prosím. Tady na místě. Počkejte. V letadle jsem se chovala tak hloupě. Podívejte. Tohle to měl jeden z domorodců. Vypadá to jako padákové hedvábí, že? Jo, ano. Asi to patřilo mému bratrovi. Vašemu bratrovi? To bude dobrý. Jenom klid, Rejesi. To bude dobrý. V pořádku. No tak. Bože. Bože. Ne, ne, nestřílejte to, prosím. Prosím. Samueli, udělej něco. Thank you.
Rychle pryč! Valentine! Kruci. Co je, Mercerová? Něco tam bylo. Říkal jsem, abyste tam nechodili. Je to velké. Jdu tam. Zůstaňte tady. Běžte všichni k ohni. Běžte, dělejte. Mercerová, zůstaňte tady. Jste všichni v pořádku? Ano. Mercerová? Mercerová? Můj bratr Jolly byl námořní pilot. Testoval letadlo. Bez stopy. Zmizelo před 10 měsíci. Námořnictvo přerušilo po 2 měsících. Pátrání. Nikdy nedospěli k žádnému závěru, co se stalo. Nějaké nesmysly. O pilotově chybě s následkem smrti. Byl skvělý pilot. Skvělý člověk. Pomozte mi! Potřebuje pomoc! Napadlo ho to. Pomůžete mu. Co mu to udělalo? To bylo ono. Je to tam. Kromě mimořádné velikosti, je to mezidruhová mutace. Jako pavouček. Jo, ale biologicky mnohem vyspělejší. Tito tvorové se vyvíjejí rychlostí světla a brzy z nich budou predátoři. To jsme přece my. Kdyby byli pavouci velcí jako kočky, pane Valentine, byl by lidský druh už vyhynulý. Doktore Leone, musíme si to vzít sebou.
Hlavně se musíme dostat zpátky. Byl jste najat, abyste nás přivedl sem a odvedl zpátky se vzorky druhů. Máte snad nějaký problém? Mám jednoho mrtvého muže, další umírá. Vaše expedice skončila, doktore. Za Úsvitu se vracíme s živočišnými druhy, pokud nějaké zbyly. Omlouvám se, pane, ale nemůžu odjet. Všichni poslouchejte, zítra vyrazím do těch kopců a pokusím se vyslat signál do Guamu. Ostatní půjdou směrem na pobřeží. Doktore, prosím. Nemůžete tu zůstat sám, Capri. Počkáme, až přijde pomoc? Nebo až bude letadlo schopné letu? Valentine, já zůstanu. To vám nedovolím. Neodjedu bez svého bratra. No tak se pro něj vrátíte. Ne. Byla jste najata jako náš pilot. Konejte svou práci. Sejdeme se u letadla, nejpozději zítra. Ano, pane. Beren. Buďte opatrní. To si běžte. Mercerová... Pomůžu vám najít vašeho bratra. Máte pravdu. Někde tady je. Pomozte mi dostat ty lidi odtud. A vrátím se s vámi. Kde je zase ten Capri? Kruci. Přísahám, že až toho bláznivého entomologa najdu, zabiju ho. Výborně, chlape. Tak to děláme u nás doma. Schovej se za mě! Za mě! Obera se neboj, ten se o sebe postará. Jdeme dál, jdeme.
To je ono. Umírající ekosystém. Mutant, nápadné znaky pavoukovců. Arachnoidea. Predátor enormního potenciálu. Adaptován danému prostředí. I když, jak se zdá, ničí svůj vlastní domov. Proč? A? Masivní organický odpad. To je ten smrad. Ano, ale odkud? To je ta nejdůležitější otázka. Mercerová? Co? Podívejte se na tohle. Proboha. Váš bratr. Je mi to moc líto. Co to udělal? Obrovský pavouk. Pavouk? Obrovský. Obrovský. Pavoukovci předou. Zesnovací žláz 7 různých typů hedvábí. Lepkavé, na stavbu pavučin či pastí, pavučiny k létání, nakladení vajíček do pavučinového zámotku. Tamhle někdo je. Stříklo mi to nějaký nervový jed do páteře. Teď nic moc necítím. Téměř nic. Jenom občas mě zasvědí nos. To je doopravdy ohromující. Tak ho vysekáme. Ne, prosím vás, to nedělejte. Je to pevnější materiál než ocel a krom toho, už mě nemůžete oddělit od zámotku. Mé nitro už totiž vyživuje vajíčka. Jaká vajíčka? Co to vlastně je? Nevím. Vypadá to jako pavouk, ale je to masivní. Když se to úspěšně vyvine... Všichni ti pavouci jsou potomci. Ano, ale ještě nejsou životaschopní. Ještě se nevyvinula ta správná genetická kombinace. Myslíte, že se na tomto ostrově vyvinul obří pavouk a nyní prochází dalším vývojem? Ne, nic tak obrovského a tak mimozemského by se nemohlo vyvinout na naší zemi. Mimozemšťan. Je tady. Co? Co jsi říkal? Je to někde blízko. Proboha, je to tady! Tady ne, někde.
Prosím. Co? Zabijte mě. Ne. Suzan, dej mi lékárničku. Ne, to nemůžete udělat. Je plný pavoučích jedů, neví, co říká. Slečno, Capri umírá. Nemůžete mu něco dát? Abych ho vyléčil? Ne, ale pomůžu mu. Má pravdu, Loren. Za chvíli bude po všem. Všichni pavouci jdou do nebe. To jsem četla v té vaší knize. Prosím vás, vezměte moje vzorky s sebou. Rád bych, aby byl tento druh pojmenován po mně. Henry Capri. Zajistím to. Prosím vás, pro Boha, pojďme. Musíme jít. Pro Boha, pojďte. Ustupte. Už se to blíží, je to tady. Suzan, utíkej. Utíkej. To je ono. Rychle jdeme. Za místo. To tady určitě zůstalo z války. Zkontrolujte okna a dveře.
Vzadu je nějaký sklad, ale je to zamčený, tam se nedostaneme. Kde je Touboj? Já to nechápu. Nikdy jsem nepřišel do styku s něčím, co bych nedokázal zabít. A teď to neplatí. Mám už jenom půl zásobníku. A co vy? Asi tak stejně. Mám ještě všechny náboje. Kde to je? To nevím. Neproniklo to hluboko, ale nevím, jak je to s jedem. Nic mi není. Seďte a odpočívejte. Zabarikáduju okna a dveře. Suzy, umíte to s M16? Aby ne, zlato. Dobře. Jak se cítíte? Je mi zima, mámo Rečku. Díky za obdání. Něco zajímavého? Ani nevím. Počkejte, pavouci jsou citliví na drogy a na toxiny. Třeba máme něco v lékárničce. Chcete se k tomu přiblížit tak, abyste mu dala injekci? Já nevím. Řekněte, až narazíte na něco zajímavého. Thank you.
to dělá? Nevím. Ale nemůžeme tu zůstat. A co ta zadní místnost? Pořádku? Jo. Jste ženský ekvivalent Tarzana. V džunglích to zvládám. V malých místnostech a s velkými pavouky mám problém. Co? Ještě nejsem mrtvý. Ne, ale budete, když se nedostaneme ven. Neslyším to. Mercerová, myslíte, že je to pryč? Pochybuju. Nevidím to. Zachovejte klid, Susan. Zachovejte klid. Není to tam. To je skvělý, ale zůstaňte v klidu. Marko, jest ta pána, nemůžu tady zůstat. Musíme, Susan, musíme ne, tu zůstat. Ne, říkám, že už je to pryč, dobe. Podívejte se, co to je? Co? To je tajný východ pro důstojníky. Otevřete to! No tak, jdete? Jo. Tudy. Už jsme venku. Opatrně. Musíme si odpočinout. Ale jen na chvíli. Loren.
Tvrdě a naplno, Lore. Čekal jsem na tebe. Proč ses tak zdržel? Co se děje, Lore? Nelíbí se ti nová matka příroda? Se sem dostali. Potkali jsme se ve vesnici, vystopoval vás. Dovolal jste se vysílačkou? Takové štěstí jsem neměl, nikde není signál. Má horečku. Kde jsou ostatní? Něco je v džungli zabilo. Mého bratra taky. Chci to zničit, Bere. Chci to zabít. Proto jsme tady oba. Odpočíňte si. Vemte si tohle. Ne, to ne. Jo, jen si to vezměte. Jsem v pohodě, Mercerová. Nebojte se, budu ji jistit. A příště, až budete potřebovat pilota, nevolejte mě. Vrátíme se pro vás. Tak dobře. Věrní až do smrti. Jděte. Jo. Jdeme. Bože, co to je? To je ono. To je zámotek. Svléká se. Svléká? Ano, aby se od toho oddělil, je ještě měkký. Proboha, rozmnožuje se. Podívejte se na ta vajíčka. Vylezu tam. Počkejte, to nejde. Musím se na to podívat zblízka, jistěte mě, ano? Sakra.
Jo, je to tady. Zkusím to odseknout. Až to udělám, našijte do něj, co máte. Yeah.
pavouky. Teď honem někam pryč. Jdeme. V českém znění Ladislav Cigánek, Jolana Smičková, Oldřich Blach, Ivana Měřičková, Milan Bouška, Jaroslav Horák a Jiří Hromada. Překlad Evelina Koublová. Dialogy Ivana Měřičková. Zvuk Petr Nový. Produkce Petr Tichý mladší. Režie Petr Tichý. České znění vyrobilo v roce 2003 studio Auvit.